Friends. Děsuplná keramika. Dík, že jste nás to s Jewel naučila, paní Jean. Jde ti to vážně skvěle. Takovou keramiku jsem dělávala i já. Hlavně moc netlač. Netlačím. Mluvila jsem s Jewel. Ale i tobě to jde úžasně a ta tvá návrhářská dílna je moc hezká. Mamičko, dostala jsem roli ve školní hře. To gratuluji, děvče. Paráda. Budu hrát Madame Toulouse, slavné médium, které komunikuje se záhrobí. To zní hrozivě. Babi, pomůžeš mi s tou rolí trochu? Neznáš tady nějaké médium? Cože? A znáte? Ty myslíš Odu. Když jsme byli mladé, dělali jsme v Luna Parku. Ona dělala médium a já tančící preclík. Takže jste keramička, lovkyně perel, velká baletka, detektiv, plavčice a ten preclík? Nerada jenom sedím. Vynechala si zápasnici s krokodýly. Polož jí, Izzy. Tebe nejde napálit. Nebuď na něj taková. Žertíky mezi sourozenci přece patří k radostem dospívání, ne? Jaká radost! Izzyho vtípky jsou trapné. No a pomůžeš mi s tou rolí? Ano, babi, prosím. No. Nějaké ty fígle mě Oda naučila. Dobře, uspořádáme malou seanci. A tady, dneska. Opravdickou seanci? A spraví mi duchy? Při troše štěstí. Duchové, slyšte. Cítím, že se duch blíží. Je tu. A oblékl si černý úbor. Fakt černý úbor? No, možná modrý. Duchu, teď nám dej znamení. Nepouštějte se. Musíme udržet kontakt, aby se ten duch nerozlobil. Hodný dušík, milý dušík, nemusíš se zlobit. Už je tady. Máte! Izzy, to zbyl ty! To není možný, spokoj to! Babičko? Jo, přesně takhle to Oda dělala v tom Luna Parku. Pomůže ti to s pochopením role? Tak jo, tenhle žertík ti vyšel.